mi teď prosím laskavě vydejte léky. A já vás poprosil, jděte jinde, protože mě ohrožujete. Neohrožuju, máte tady plexisklo a já jsem zdravá. Není. Pane, jsem zdravá, odmítáte mi vydat léky na základě čeho? Na základě zákonu, který mi umožňuje, že na výhradě svědomí vám nemusím nic vydat. Aha, takže vy máte svědomí na to, že mi nevydáte léky, protože nemám roušku. To je teda zajímavý zákon. Ani ho neznáte, pane? Ne, nevím. Nevím konkrétně číslo. Policii teda nezavoláte? Tak... Já jsem vás pěkně poprosil, paní. Já jsem vám... Já vás taky pěkně prosím. Přinesla jsem SMS léky. Máte tady plexisklo. Mám zakrytý nos? Neřám vám nic. Opravdu. Vidíte, zakryla jsem si rukou ústa, když jsem zakašlala. Takže mi odmítáte vydat léky. Děkuju, nashledanou. Já vím, ale léky byste mi mohli vydat, je to na vás, je to na každém člověku, jak se zachová. Já nejsem magistr, já vám podat nemůžu, nesmím. Ale pan magistr mi to dát nechce. Já jsem zdravá, já jsem zdravý člověk, má tady plexisklo, jako co dělá, jenom buzeruje, nic jiného nedělá. No, pro mě jo, pro mě to je problém. No tak ale to... Ježiši. My se prostě musíme řídit, jo. Já myslím, že nemusíte, že léky byste mi vydat mohli. Já léky dávat nesmím, jo, takže...